Tak díky moc Soně a teda taky bohužel statistiku s koronavirem jsem prohrál, teda ne v tom, že bych úplně měl, ale protože jsem byl v kontaktu s někým doma, takže no, jsem vás nechtěl v Brně na to jako ohrozit samozřejmě. A díky moc, že vás zajímá tohle téma, protože někteří jste tady asi jako povinně, každopádně ty, co jste tady povinně a třeba vás úplně nezajímá, tak já se vás budu snažit přesvědčit, že dávat pozor na hry má smysl. A že v nich jako dost možná jde najít nějaký klíč k chápání současnosti. Já jsem si na úvod, aby to nebylo málo, připravil citaci Waltra Benjamina, který na začátku 20. století psal o zkušenosti, nebo respektive na konci 19. století, začátku 20. století psal o zkušenosti z moderní Paříže. A tady tím citátem, takže nějakou jako fantasmagorií, ve které se jako ta primální síla historie jako hypermodernizuje, psal o arkádách Francie a psal o nich jako nějakým snovým prostoru, snovým světě, kde se teda nějak jako formuje minulost, současnost a přítomnost. Je to jako nějaký estetický, hodně jako takový poetický pohled na to, jak se nějaká historicita promítá do míst. A mě to nedalo, protože to arcade je hrozně jako podobný, tak se podívat na arkádový automaty. Možná takovým jako arkádama, když tady trošku použiju tady tu zkratku, a velkou poetickou nadsázku můžou být teda jako videoherní arkády nebo videohry, ve kterých můžeme vidět nějaké míchání teda historických toků nebo sil. Nebojte, přednáška bude kromě citací kritické teorie taky plná příkladů. Takže jako můj první level 1 je teda, proč se vůbec o tom bavíme a jak může třeba jak hry jako přispět k nějakému postkapitalistickému, nebo kdo nemá rád tohle slovo, tak prostě nějakému spekulativnímu myšlení, přemýšlení nad současností a především budoucností. Na první úvod nepředpokládám, že tady všichni hrajeme, i když vzhledem k tomu, jak hry už jsou rozšířené, tak možná jo. Ale ta odpověď na otázku, proč hry a proč vůbec uvažovat o hrách v dnešní době jako něčem, co jde za hranici nějaký jako zábavy a nějakého toho jako typického zábavního popkulturního průmyslu, tak kromě toho, že v každé popkultuře se teda nějak odráží společensko-ekonomický a ideologický rámce té doby, tak ve hrách se děje od roku 2008, teďka strašně zkráceně, něco, čemu by se dala říct nějaká jako indie revoluce, indie renesance, nezávislá scéna, která se objevuje díky zjednodušování herního vývoje, příchodu digitálních platform, kdy už není potřeba že, jako lisovat CDčka, dělat magnetofonový pásky a tak dále, ale prostě tu svoji nějakou hru vydáte s minimálníma nákladama nebo třeba úplně zdarma přes internet a dostane se tak ke spoustě lidem. No a od roku 2008, kdy vyšla tady ta hra, která tady má ten screenshot, což je hra Braid, tak jsou indie hry nebo ta indie scéna, jakkoliv je problematický z mnoha důvodů o ní mluvit a proto říkám, že to je zjednodušení, protože o tom ta přednáška není, tak už nějak sledujeme to, že se do herního prostoru dostávají tvůrci, kteří tam přináší nový témata, nový problémy a berou hry jako velmi osobní, eseistický, kritický média. Mám tady dva takový pěkný příklady. Jeden je Night in the Woods, velmi úspěšná indie hra, která pojednává o nějakým, když to jako zjednoduším, dospívání, o úpadku maloměst na americkém venkově, o genderu, o identitě a hodně o nějakých podmínkách teda jako postmoderního kapitalismu, který zapomíná na nějaký jako neprofitabilní bílý místa na mapě. Což je téma, který se vlastně ve hrách teďka jako nějakou dobu objevuje. Druhým takovým typickým příkladem toho, jak může nějaká nezávislá scéna vypadat a co se tam může zajímavého dít, je hra Dysphoria. Je to 4 roky stará hra od trans autorky, která tam zpracovává svoje zážitky s hormonální tranzicí, s braním estrogenu, s nějakýma medicínskýma procedurama a tak dál. Je to hra vyrobená na koleně, distribuovaná skrze ty nezávislé platformy a ukazuje prostě to, že hry do nějaký míry dneska jsou jako nějaký ziny. A
Já hry, o kterých budu mluvit, nejsou jenom ziny, ale je to všechno součást nějakého jako procesu, kdy se celá tamto médium posouvá od nějaký teda jako zábavy, což není vůbec špatně, ale i k nějakým teda jako hlubším tématům. A druhá věc, proč jsou hry zajímavé, kromě toho, že se tam objevuje tady ta spousta jako zajímavých témat a tvůrců a tvůrky a věcí, je teda něco, co je pár několik konceptů z herní teorie, který bych tady chtěl nějak představit, protože mně přijdou užitečný, nenutně pro nás, teď jako pro studenty nějakých jako herních studií nebo mediálních studií, ale spíš jako perspektivy, jak se na hry dívat a jak možná interpretovat ty hry, co přijdou za chvíli. První je magický kruh, což trošku paradoxně, nebo paradoxně, není koncept, který by vzniknul ve světě počítačových her, ale zakladatel ludologie, teda nauky o hraní, Johann Huizinga, Nizozemec, s ním přišel v roce 1938 a popisuje, snažil se nějak pochopit, co se děje, když si lidi, děti hrajou. No a přišel s takovouhle metaforou magického kruhu, že vlastně to, co se děje v rámci toho hřiště, v rámci té hry, ať už je to fotbal, hraní na babu nebo něco, nebo Death Stranding, nebo Doom, tak je jako, tak trošku jako oddělený od toho reálního života. Je to jako místo s vlastníma pravidlama, s nějakýma jinýma jako estetickýma normama, a kde prostě vám projdou věci, které by jinde vám prostě vůbec neprošly. Jo? A ta, což si dobře pamatujou všichni, kdo nesnášeli basketbal a vybíjenou stejně jako já. A, protože všude jinde je to šikana, ale když se hraje vybírá, tak je to v pořádku. Nicméně ten koncept je problematický z mnoha důvodů. Třeba proto, že jako příliš jako předpokládá to, že hra je oddělená od zbytku života, ale myslím, že je užitečný pro popsání nebo pochopení nebo přemýšlení o tom, že to, co se děje ve hře, je možná jako něco jako zvláštního, něco nadreálního, něco mimoreálního a je to nějaký prostor, kde se jde ohledávat nějaký další jako skutečnosti. A myslím, že se to dobře propojí s čím přijdu tak v té druhé polovině přednášky. Druhá věc, která je hodně zajímavá a taky není bez problémů, se jmenuje procedurální rétorika. Já nevím, co jste studovali, teď mluvím hlavně ke studentům Tymka jinde, ale tak asi jako nějaká teorie znaků a teorie rétoriky vám nemusí být úplně neznámá, a takže ta klasická jako nějaká teorie rétoriky teda počítá s tím, že je nějaká jako lingvistická rétorika, nějaká jako jazyková rétorika, vizuální rétorika, zvuková rétorika a tak dál. No a Jan Bogost, to je tady ten pán, tak tvrdí, že je ještě procedurální rétorika, což je způsob předávání, jak je to česky, jako významuplných sdělení skrze systémy pravidel a jejich interakcí. Co se tím myslí, je prostě to, že když v SimCity něco postavíte, ono vám to dá bonus, tak je v tom ukrytá jako nějaký jako sdělení. Byť neexistuje žádná procedurální rétorika, která by tím systémem, tím logickým jako diagramem toho, jak se co děje v nějaký té hře třeba nebo v nějaké simulaci, předávala ty kompletně věci bez jakéhokoliv textu, tak ale ukazuje to zase nějakou jako sílu her ukazovat věci ve vztazích, ukazovat je jako systémy pravidel, což hodně jako odpovídá nějakým třeba ekonomickým systémům, jak se jako ukážeme. Jako typický příklad toho je třeba hra Papers, Please, hodně citovaná, skloňovaná umělecká hra, nebo poloumělecká hra, záleží, jak to definujeme, která vás dává do role takového fiktivního pracovníka zahraniční nebo teda pohraniční imigrační kanceláře. A přestože je na tom nabalený spousta jako nějakých jako metapříběhů o fiktivní zemi, Artošce a tak dál, tak jako ta proceduralita toho procházení hranic je něco, co jako jde velmi jako jednoduše vztáhnout, ať už to je jako postsovětská zkušenost, tak třeba zkušenost imigrantů a té americké agentury ICE, nebo ICE, jakože je to nějaký ze simulace způsobu, kterým fungují hranice. A to je zajímavý, myslím, jako nějaký konceptuální jako model prostě toho, jak hry můžou být významoplný. Taky kromě toho, že ukazují obrázky a texty.
Tady mám jenom takovou krátkou jako vsuvečku. John Conway, Hra života, simulace, jako nějaký způsob chápání, počítačová simulace, jako nějaký způsob chápání toho, jak funguje život, jak funguje emergence, jak fungují nějaký vzorce, ze kterých můžou vznikat komplexní systémy. Spíš jako je to opravdu taková odbočka stranou, jako nějaký vždycky kybernetický teorie, ale která má tady jenom ilustrovat nějakou jako sílu simulací. Když shrnu nějakých pět věcí, které jsou zajímavé jako z hlediska her, a už teďka přijdou jako ty příklady za chvilku, tak je to vstup, to, jak interagujeme s tou hrou, nějak jako tělesně, že máme ovladač, klávesnici, myš, jako co to o nás říká, display. Embodiment, teda nějaký bytí v tom prostoru, ať už je to avatar nebo nějaký jako pohled boha v SimCity. Ta imerze, to je ten, má tam je jedno, pardon, ten pocit ponoření do hry, to je právě ta jako snový zážitek ze hry, který popisuje, který možná je se v něčem podobá tomu, o čem mluvil Benjamin, a prostě bytí v nějakém virtuálním prostoru. Vztah mezi simulací a hrou, to asi, když vidím, kolik mě zabralo času úvod, asi nebudu úplně rozebírat, nicméně, co je důležité, je, že každá hra jako simulace není neutrální, takže i věc jako SimCity, což se tváří jako taková, a prostě simulace toho, jak stavíme město, tak jsou tam ale v těch pravidlech té simulace, v té procedurální rétorice jsou zakódovaný nějaký morální, hodnotový, estetický a ideologický soudy. No to je potřeba pamatovat, že jako každá hra v sobě nese, ať je už jako je takzvaně explicitně politická nebo není, v sobě nese prostě nějaký sdělení. Simulace nikdy není neutrální a ten převod toho jako spojitýho světa do nějakého systému pravidel a pokud potom a if then, tak sebou nese nutně nějakou abstrakci, která typicky se děje, nebo ne vždycky se děje nějakým, jako skrz nějaký filtr pravidel. Jenom prostě města jsou politické, dálnice jsou politické a jestli vás hra nutí k tomu, abyste jestli vám hra dá bonusové body za to, když zboříte 8 paneláků a postavíte dálnici, tak něco říká o tom, jak mají vypadat naše města. A tak to je jenom taková jako odbočka ke kritické teorii her. A je to citát tady z toho článku o tom, jak socialisti používají simulátor stavění města Cities Skyline k vysvětlování urbání politiky, což myslím krásně ukazuje nějaký průsečíky her, politiky, přemýšlení intelektuálního života a vůbec jako každodenního života tam takzvaně venku, o kterých vlastně celá tahle přednáška ve svém důsledku je. Musím i mít ještě poslední takovou jako odbočku nebo poslední intro, poslední teaser před tím, než přijdem na ty konkrétní hry a to je proč spekulace a o čem se vůbec bavíme, když se bavíme o spekulaci, protože vím, že jsou tady lidi, kteří třeba nutně jako nemusí vědět, co tím úplně myslím. Spekulace nebo spekulativní obrat, zase velmi jako zjednodušeně, dám tam reading, kde se dá přečíst víc, tak je nějaký posun, trend ve filozofii, v současné filozofii a myšlení, který kritizuje mnoho zažitých pravd dosavadního intelektuálního života. Souvisí s věcí, který se taky říká spekulativní realismus a akcelerace. A vychází z takového vlastně. Když to hodně zjednoduším, tak do nějaké míry to vychází z kritiky té kantovské představy, že nikdy teda nemůžeme poznat ten svět venku. Ty věci sami o sobě a vždycky jsme teda jako my lidi nějak spoutaní těma kategoriema nebo těma podmínkama našeho vnímání a poznávání světa. S tím souvisí teda jako nějaký jako mnoho desetiletí až století poznávání toho, jak člověk poznává. Spekulace se vymezuje vůči takzvaně kritické filozofii, která právě se neptá už úplně, jaký je teda ten svět a jaká je ta ontologie, jak věci existují a co znamená, že takhle existují, ale ptá se spíš, jak věci poznáváme, ať už je to fenomenologie, ať už je to
Bože, ať už je to empirismus, všechny tady ty věci se nějak zajímají o to, jak člověk poznává. A spekulace nás vrací teda do toho velkého vnějšku, což je krásný poetický termín, do světa věcí, místo spíš než třeba do světa lidí, nebo do světa lidí a věcí. Zajímá, hodně se spájí s nějakýma proudama, který se zajímají o to, čemu říkáme antropocén, respektive postantropocén, o klimatickou změnu, o to, jak chápat svět, ve kterém se potkává klimatická krize, cloudová infrastruktura, a kdy nám příroda dává najevo nějaký svoje niterný, ekologický, geologický projevy, kdy už možná jako není čas na to zajímat se o to, jak my tady lidi přemýšlíme a jsme na světě, ale mnohem víc, jako jak jsme tady na světě s ostatníma, jak tady existovat a podívat se možná trošku mimo to měřítko člověka. Tady jsou nějaký jako jenom trošku jako halucinačně poskládané obrázky, ať už je to první snímek planety Země družící okolo měsíce, tak kytka nebo nějaký červ. Jako nějaký příklady prostě toho, co jako všechno nás může při spekulaci zajímat. A když vlastně teďka jakože co si z toho vzít je, že spekulace je teda nějaká snaha dívat se za hranice toho, co je daný. Dívat se mimo nějaký daný horizont té intelektuální praxe, na kterou jsme my jako tady vychovaní těma desetiletíma kritický filozofie, kritický intelektuální disciplíny zvyklí. Tohle já tu prezentaci pak nasdílím, prostě jestli to někoho zajímá víc dopodrobná, tak já nejsem filozof, ale rád filozofy čtu, takže tady pár nějakých jako typů na knihy. S čím to hodně souvisí a to, o čem se budeme mluvit a to, v čem podle mě můžou být hry hodně zajímavý, tak je dědictví poststrukturalismu a dědictví nějakého posledního vývoje intelektuálního, který se mnohem víc než na, a teďka to bude znít strašně filozoficky, ale myslím, že to bude celkem jasný, jako od nějakých jednotlivin mnohem víc dívá na vztahy mezi věcma. Typicky poměrně zajímavá teoretička architektury Keller Easterling tvrdí, že jim mnohem méně než jednotlivý budovy zajímá operační systém města, což je taková užitečná metafora pro přemýšlení o městě jako vztazích. A podobně od poststrukturalismu tu máme všichni, máme jako vlastně ve všech ostatních oblastech jako intelektuálního bádání, ať už to je estetika, ať už to je politika, takový to přemýšlení v těch vztazích, v sociálních vztazích, v různých politických sítích. Ten krásný diagram, co tady mám, je diagram steku Benjamina Brettona, který uvažuje o planetě jako o nějakém objektu, na kterým je nějakých sedm vrstev, ve kterých se potkávají jak nějaký materiální podmínky technologií, tak teda naše uživatelská pozice, když s těma technologiemi interagujeme, tak nějaká jako už velmi jako technická vrstva protokolu, který zase nějak strukturují jako zpětně ten materialitu a nás. Jako kdy my už tady neděláme jako nějaký řezy nějakou realitou, ale snažíme se ty jednotlivé vrstvy nějak propojovat a vyznat se v té mnohosti, která je dost možná symptomatická pro dnešní dobu, která prostě je extrémně prosíťovaná. To bylo jako, uvědomuji si, že to bylo fakt hodně, ale myslím, že užitečný, ať už spekulaci, tak vlastně ty ostatní nějaký teoretický přístupy brát víc jako nějakou myšlenkovo-poetickou perspektivu. Nebo aspoň já tak jako je beru, než že bych teďka se tady s váma chtěl úplně jako hádat o tom, jestli tady ta spekulativní ontologie může existovat. Spíš je to nějaký naladění na toky současnosti a myslím si, že tvůrci těch her, na který teď už skoro na poslední čtyři slajdy přijde čas, tak to nějak umějí. Protože o co ve finále jako jde, tak je o vynalézání nových budoucností, což je krásný termín, který se hodně skloňuje právě v té akceleraci, respektive spekulaci. A to je dívání se přesně za ten horizont možného. Za ten horizont přijatelného, za ten horizont toho, co nám nějaký klasický klišé přemýšlení dovolí. A je pěkný uvědomit si, že byť to tady říkám v roce 2020, tak tady máme spoustu různých dějinných pohybů nebo dějinných trendů, který vlastně tady ten utopický nebo futuristický angle mají, ať už to teda byly jako futuristi se svojí jako protofašistickou estetikou, tak ale třeba emancipační proudy ruského kosmismu nebo velký futurolog H.G. Wells,
spisovatel, anebo v poslední době třeba Solarpunk, který se snaží nějak propojit ekologické myšlení a třeba tradici cyberpunku, který tradičně teda bývá hodně dystopický. My, čemu se chceme tady jako, nebo o co jde, tak je víc jako utopické myšlení, i když ne všechny ty hry o tom budou. A poslední věc ještě, než se dostanu fakt k těm hrám, tak je Buckminster Fuller, velký futurolog, který už v 60. letech, pokud se nepletu, přišel z World Game, což byla velká ta simulace ve velký hale, která měla nějak simulovat různý sociálně globální problémy a přispívat k jejich řešení takovou interaktivní formou. A takže i tady ta jako snaha využívat nějaký jako interaktivity k přemýšlení a promýšlení problematiky se světový a intelektuální a politický, tak tady jako nějaká je a je dobrý to mít na paměti, podle mě se jakože tady prostě je k čemu se vztahovat a to, o čem se bavíme, je do jisté míry jenom nějaký, nejenom, ale jako prostě nepřichází to zdaleka z ničeho. Tak a moje teda ta teze, kterou se tady snažím obhájit, nebo budu obhajovat, a snad se mi to podaří, to si pak řekneme v té diskuzi, že videohry jsou ideální médium pro modelování a představování si budoucností. Právě proto, že dokážou brát ty velmi prosíťované, komplexní systémy a v nějaký té své jako kombinatorice je zpracovávat. Kdy najednou my můžeme vzít nějaký toky kapitálu a pokusit se na základě nich udělat interaktivní simulaci a vyjevit ty pravidla nebo v nějaký abstrahovaný podobě ukázat, co se vlastně všechno děje, což jako můžeme se o to pokusit jinýma estetickýma způsobama, ale možná ty hry to umí nějak jako zajímavějc. Jakože já jsem tady napsal takovou věc, že we always slice the rhizome, což zní hrozně jako pseudointelektuálně, ale my se vždycky musíme, jako, nutně, jako vždycky, když něco zkoumáme, tak se díváme na nějaký výřez reality. A hry jsou dobrý v tady tom řezání. Jakože, a kdy zanechá, kdy jako je vlastně celkem jednoduchý, nebo jednoduchý, jsou vhodný prostě proto, aby jsme vzali nějaký ten systém těch jako jakoby zdánlivých pravidel ve světě a udělali z nějakou jako abstrakci. Co je zajímavé, nebo jo, proč vlastně jako tady tolikrát zmínil nějaký postkapitalismus nebo dívání se za hranice možného, tak je to tady ta jako klasická věta, kterou řekl Frederick Jameson. It's easier to imagine the end of the world than to imagine the end of capitalism. Což jako asi nemusím překládat, taky jste to asi všichni slyšeli, ale prostě o co nám všem asi jako jde, je teda přemýšlení nad rámec toho, co třeba současná politická imaginace dokáže a od toho tady vždycky jako avantgardní tvorba byla. Jo, tohle je jenom trailer na to, co přijde v druhé polovině, ale to je zbytečný. Nicméně s ním se propojuje první kapitola her nebo první sada her, o kterých chci mluvit, a to jsou postkapitalistické spekulace. Kapitalismus jako ohromně komplexní systém, ve kterém přesně jako se který vlastně se hodně jako podobá v nějakých podobách, nějaký simulaci, kde teda máme nějakou jako teda máme nějaké hodnoty, které se nějak mění, ať už to jsou věci na burze, nebo nějaký nebo jako finanční instrumenty, máme nějaké entity, které se v té simulaci jako probí, jako ty simulace fungují, což jsme jako my, jako spotřebitelé, korporace a tak dále, tak jako přijde mi, že tady ta že ty hry, o kterých mluvím, to ukazují, že to je hodně jako plodná, plodný způsob, jako vizualizovat kapitalismus a kriticky nějak se s tou jako hodně vlastně racionalistickou nebo zdánlivě racionalistickou mašinérií, která je postavena na nějakých jako výhybkách, snažit jako něco dělat. Skvělým příkladem je hra Nova Alea od nezávislého tvůrce Paola Pedercciniho. Tady pustím video, snad to bude, když tak je dostupná zdarma. A je to, jo, pardon, já potřebuji vypnout ten zvuk, topí, ty vole, ten zvuk. Jo, která zpracovává nějak interaktivně problém spekulace s pozemkama. Vy se tam odehrává, vy jste v pozici teda nějakého správce tady toho abstrahovaného městského prostoru, ve kterém přibýváte anebo odebíráte investice z jednotlivých částí toho fiktivního města. A jako postupně, čím víc teda investujete, tak se tam objevují třeba jako ekoaktivisti a jak vidíte, tak každá ta investice prostě nutně ovlivňuje
zbytek toho města. Takže jako nová alea nás nutí tak trošku jako přemýšlet nad městem, jako nad nějakým živým ekosystémem. Přesně jako, že tady je lehký, nebo mně přijde, že je poměrně jednoduchý číst třeba tady to jako velmi abstrahovaný, jako vyčištěný podobenství, jako nějaký návod na tom, jak přemýšlet jako o městském plánování nebo o gentrifikaci, která se děje často teda nějakýma investicemi do velkých bytů. Plus teda ta hra má ještě takovej dost jako další narrativ, kde se teda mluví o nějakých vládcích města, pro které Nova Alea, což je město, což je název toho herního města, jako nebyla nějaká, jako nějaká síť míst k životu, ale byla to jenom síť finančních abstrakcí. Jo? A jako, myslím, že to ukazuje na nějakou jako senzibilitu, kdy máme tendenci dívat se, teda jako sledovat tu burzu a teďka vidět tam ty, jako běhat ty futures a tak dál a ty investice a přitom jako pod nima vždycky jsou teda nějaký skutečný život. Jo? Jakože, že vlastně tady ta hra využívá procedurální retoriku k tomu, aby nám nějak jako pokusila se nám, spolu s náma jako nějak reflektovat tu pozici, kterou má jako finanční investor nebo finanční investice mají v nějakém ekosystému města. A myslím si, že ta estetika, nebo jsem si jistý, že ta estetika, ale ta jako vyčištěná, opravdu jako nějaká jako vlastně jako future, pro futureless, je součástí jako toho nějakého kritického záměru. Protože Paolo Pedercini je autor, který je velmi přiznaně proti systémové v tom jako dobrém slova smyslu, nebo hodně jako, nemá jako levicově kritický. To je dobrý, myslím, jako super příklad, který hra je dostupná zdarma na jeho webu, má jich tam ještě spoustu víc. A je to, myslím, dobrý příklad toho, jak nám hry můžou pomoct třeba jako fakt přemýšlet nějak nad prostě promýšlením města a urbání problematiky. Paolo Pedercini, s ním ještě zůstaneme tady u hry To Build a Better Mousetrap, která zase pustím video, poměrně pěkně zobrazuje nějaký fungování, abstrahovaný fungování nějakého systému výrobního, kdy ukazuje teda ty tři hlavní jako nějaký jako prvky, kdy jsou tam ty lidi, co montují tu jako ten jako produkt, který je prostě ta krabice v továrně. Nahoře jsou tady nějaký prodejci a výzkumníci, kteří postupně jako nahrazují ty pracovníky strojema a ty pracovníci se pak jako postupně nějak jako vracejí a když vám to jako přeteče ten buffer dole, tak najednou vy jim dáváte jako práci, kde oni jsou zaměstnaní, ale nic jako nedělají. Nedávno umřel David Graeber, tak jako myslím si, že ta dolní řada vlevo je hodně typický příklad jeho takzvané práce na hovno. A může se vám tam stát několik různých konců, kdy jeden z nich je teda i to, že vám ty rebelující pracovníci převezmou tu továrnu, nebo že teda to jako dokonale optimalizujete. A je to nějaká víc než jako hra, která by se snažila jako vzdělávat, protože ono to k tomu tak jako sklouzává, nebo my jsme jako zvyklí přemýšlet tady o těch věcech jako o vzdělávacích simulacích, tak mnohem spíš je to taková jako meditace, interaktivní, kritická esej o tom, jak možná fungují některé části výrobního systému a jestli je to tak vlastně dobře. Ta hra nedává jednoznačnou odpověď, nebo nedává ji minimálně jako zjevně, ale využívá té procedurální rétoriky, to je jako interakce mě tady s mojí myší a s tím herním systémem, abych jako si to nějak jako osahal. A to je něco, v čem můžou být hry poměrně jako zajímavý. Jo? V tom, že jako nejenom čtu, nejenom jako se dívám, nejenom nějak esteticky vnímám, ale sám manipuluju systémem a ohledávám jako ty jeho pravidla. A opět připomínám, že pokud máte nějaký dotaz nebo něco jsem nevysvětlil, anebo by to bylo dobré, kdyby zaznělo teď, tak rozhodně mě řekněte a já se pokusím odpovědět. Protože chat vidím tak. Poslední hra tady z té, jo, ne, předposlední hra tady z té kapitalistické sekce se jmenuje Crisis Theory a je to od autora z Kolestia, nebo říká se Kolestia. Je to hra, která teda jde nadřeň nějaký té diagramatice, té simulace, jako je otázka, jestli to ještě hra nebo není, já ten termín hra nemám moc rád a zároveň ho jako používám hodně inkluzivně, takže je možný, že byste mohli říct, že tohle jako hra není, ale je to
interaktivní diagram, interaktivní simulace, která zpracovává interaktivním způsobem nějakou hodně abstrahovanou ekonomickou teorii nebo ekonomický modely. A teď nevím, proč se mi to nenačítá. Jo. Kde teda běhají ty nějaký částečky toho abstrahovaného kapitálu, ze kterých se teda bere ta nadhodnota, jak nás učí kritická politická ekonomie, je tam nějaký vliv na přírodu, je tam vidět ten, jako, ten protipol toho jako ty konzumace a toho pracovního sektoru, je tam vidět ten vztah mezi teda pracovníma prostředkama a pracovním výrobníma prostředkama a výrobníma vztahama. A zase je to vlastně věc, o které bylo napsané spoustu, jo, přesně, jakože o spoustu jako různých esejí a tak dál, ale vyzkoušet si na vlastní myš to, jak takovejhle, byť velmi přiznaně politizovaný diagram funguje, tak myslím, jako otevírá mnohem jako další nový jiný možnosti pro nějaký jako kritický přemýšlení. Nehledě na to, že teda tady ta hra Crisis Theory vždycky skončí krizí. Ukazuje vlastně jako na neudržitelnost toho současného systému. Takže já tady vidím, že tady YouTuber zrovna má Profit Squeeze Crisis. Capitalism may survive, but it's now in potential revolutionary moment. No. Je to jako pokračování nějakých kritických nebo radikálních myšlenek interaktivní cestou. A poslední věc, která taky funguje jako nějaká jako esej tady v té kapitole, tak se jmenuje Post Capitalism a je taky od toho stejného autora, který se říká Kolestia. A je to hra, která se hraje v prohlížeči, je zdarma. A vy se v ní ujmete role zase nějakého správce takového fiktivního městského úseku, kde se snažíte jako měnit to město, tak abyste se dostali nějaký kýžení jako budoucnosti. Kde vy jako balancujete teda nějaký jako přání, jako na přání dopravy, přání ekosystému, přání pracujících, přání jako těch lidí, co chtějí v tom městě bydlet. A tahle hra je trošku specifická tím, že má jeden konec a to je nějaký utopický konec, ale nutí vás k němu se jako doklikat, proklikat tou simulací, která vám říká nebo ukazuje skrz ty procedurální pravidla, že všechno je propojený. A že když prostě tady přidáte lidem v práci, tak to zničí trochu třeba dopravu, že bude víc aut. Když se zlevníte dopravu, tak pokud vím, tak to zvedne ceny bytů. A vždycky ta hra vás tak jako ponoukne jako k nějakému řešení, který teda míří k tomu nějakému utopickému konci. Je to spíš opravdu taková, jako tohle jako je nejméně hra z těch všech, protože má velmi jednoduchý pravidla a není moc takzvaně jako emergentní, že by tam něco vznikalo úplně samovolně, nějaký z té interakce, ale je to myslím pěkná ukázka, jak zase použít nějakou interaktivní věc, která vás nutí přemýšlet nad tím, jaký vztahy v rámci té simulace vytváříte s nějakýma jako kritickýma cílema. Tak tady jsou odkazy na další jako reading a watching. Nicméně, co je hodně zajímavý podle mě možná obecně nad rámec nějaký kritiky kapitalismu nebo jenom kritiky kapitalismu, tak je schopnost videoher nějak se vztahovat k ekologii a k ekologickému myšlení, ekosystémovému myšlení, který ze své podstaty prostě přemýšlí, že jo, v nějakých vztazích. A typickým příkladem hry, která je asi nejzajímavější a která mě vlastně donutila napsat takovou docela dlouhou esej pro Art Talk o spekulativním designu a hrách, tak je Lichenia, taky Paula Pedercinyho, který ji vydal, myslím, že to je jeho poslední nebo předposlední hra. A je to vlastně dekonstrukce žánru těch city builder her, nebo her, kde se jako staví města. Je to hra, ve které se ocitnete takhle jako nějaký jako post, to je důležitý postapokalyptický krajině, která je zasažená nějakou blíž nespecifikovanou katastrofou. Máte k dispozici takový krychličky, který jako nějak mění ty místa a mění to prostředí. A vy nevíte úplně jak, takže jste nucený jako vlastně učit se pravidla toho ekosystému nějakou dobu. Jako ta hra je neprůhledná, ta hra vám nedává moc nápověd, postupně vám odemyká další krychličky, které jako jsou asi nějaký materiály, ale nejde to říct jako úplně, že jo? Je to jako hodně abstrahovaná věc, která mě to tady pouští tu okno, což je super, takže já tu hru dokonce můžu vám dokonce, myslím, ukázat teď naživo, což je možná dobrý nápad. A nutí vás vlastně přemýšlet
nějakým tím cítivým způsobem, že jako vy se postupně učíte, co ty jednotlivé krychličky dělají, jak interagují se svým prostředím, že každá z nich má vliv na to okolí. Já vůbec nevím, kolik to má teďka snímku za vteřinu, ale můžeme to zkusit, když tak si to můžete sami jako zahrát. Kdy já tady vybírám ty krychličky, oni jak interagují se svým prostředím, nahoře ta hra ukazuje, začne ukazovat za chvíli nějaký ukazatel vyrovnanosti toho ekosystému a váš cíl je teda nějak rekonstruovat to, tu planetu s ohledem na ostatní nějaký ekologické formy, protože jak jsem to aspoň pochopil já, tak je jenom jedna z těch krychlí, která představuje nějaký jako lidský obydlí. Zbytek jsou spíš nějaký environmentální další činitelé nebo entity. S tím, že Petrčiny často ty svoje hry doplňují o nějaký jako pseudo-narrativ, který tady je taky. Občas tam narazíte na vyplavenou matraci polyuretanovou a tak dál, ale je to hra, která využívá ještě tady ten jako simulační žánr těch city builder her nebo žánr, který prostě je postavený na pravidlech, systémech k tomu, aby jako nějak promýšlela, co to vůbec znamená jako stavět město v době blížící se klimatické krize. Jako jak možná bychom možná měli nějak přehodnotit svoje přemýšlení o planetě a našich obydlích. A možná jako je chyba přemýšlet, jako někoho by možná mohlo napadnout, že co ta hra změní, že jo? Jakože mnohem líp se to přece ukáže na nějaký eseji nebo na nějaký odborný přednášce. A já myslím, že to není jenom o tom. Že to není jenom o tom, že se jako řekne nějaký racionalistický fakta a něco se změní, ale že to je i o nějaký estetický dimenzi těch věcí. O tom, že budujeme nějakou citlivost vůči současnosti, vůči těm pochodům, které se tady jako dějou a se kterými se snažíme nějak vyrovnat. Já si jenom tady udělám fotku, protože chci taky zpromovat Tymko a mám z toho radost. Ale už se vrátím, takže Lichenia si můžete najít, když dáte do Google Lichenia, tak si tě můžete zahrát. Je to příjemná věc, která čím díl hrajete, tak tím se vlastně stává ne zábavnější, to není správné slovo, ale jako zajímavější, protože přibývají nové možnosti. Je tam tady ten materiál, který jsou nějaké jako bakterie, co konzumují plast. Pokud jsem správně pochopil, že tady ty bílé krychle jsou plast, tak jsou tam i takovýhle jako hmatatelný, futurologický sci-fi momenty. Jo, tak já se to tady vypnu, což je úplně super. Teď doufám, že vidíte moji prezentaci. A myslím, že byste měli teda. Tak jo, Lichenia, to jsem spíš ukázal. Ale nemusím, ale hry, a teďka tohle je hra, která je pro mě hodně zajímavá, taky oni píšu v tom artolku, protože neukazuje systém, ale ukazuje způsob bytí. Nebo způsob života, nelidského života. Je to experimentální hra Every Creeping Thing, Alexe Duncana, která ukazuje život nejdřív housenky, pak ryby, nebo tady dřív ryby, pak mouchy a pak housenky. A co je na ní zajímavé, je to nejenom, že to dělá jako nějaký simulátor, jak teda ty zvířata žijou, ale snaží se simulovat jejich pohyby a jejich senzorický aparát. Tohle je záznam ryby, kde vy musíte jako hejbat z myši ze strany na stranu, abyste plavali a chytali nějaký mouchy, který teda sledujete tou feromonickou vizí. Tady jste jako moucha, která se musí dostat k další mouše a oplodnit ji. Zase musíte simulovat vlastně jako jiným tahem myši ten pohyb těch křídel. A nakonec asi nejzajímavější opravdu tady to, což je screenshot nebo záběr toho, jak funguje housenka. A kromě toho, že napodobujete teda nějaký to jako, takový ten valivý pohyb, tak to, co tam vidíte, vlastně jsou jako feromony. Že to jako simuluje nějaký vnímání za hranice toho, co vůbec jsme schopni my jako lidé. A je to pro mě hodně zajímavé využití, ne tolik toho procedurálně retorického, ale víc toho fenomenologického aspektu videoher. Toho aspektu, který skrze ten embodiment nějaký cizí entity buduje nějakou citlivost nebo může přispět k citlivosti k nějakým nelidským entitám, což je něco, co teda v kontextu klimatické krize prostě jako je poměrně přínosná věc, podle mě, nebo je to jako pro mě hodně zajímavý. Přemýšlet vůbec takhle, jako jak
jak využít ten input, který máme do počítače k hrám nad rámec prostě toho, že mačkáme VS a D a střílíme levým tlačítkem. Jo, tady je vtipná Nikalenda, to asi přeskočím. Jenom krátce, protože ještě mě čeká jedna věc, máme čas, že docela v pohodě, tak je to Crescent Loom, hra, ve který manipulujete neuronovými sítěma uprostřed nějakých takových jako lehce abstraktních metaforických bytostí v nějakém fiktivním ekosystému. Tohle jsou diagramy jejich vnitřních neuronových sítí, kde vy jako programujete vlastně to, na co bude reagovat který třeba svalový, na co bude reagovat který sval, že budou jako sami rozpoznávat něco a tak dál. A ve výsledku je to spíš nějaká jako simulace evoluce, adaptace jako ekosystémového jako žití. To online věc, takže dokonce se můžete potkávat s dalšíma příšerkama a evolvovat společně. Moc pěkná věc, která se využívá do takové věce biologie trochu, ale vzniklo to úplně jako hra, ve které jsou jako herní prvky. Má to všechny jako prvky jako klasické jako hry, ale je to teda tady tím jako, řekl bych, jako postantropocentrickým směrem zaměřený, kde vás to dotí nějak jako to slovo prostě engage je fakt dobrý, já nemohu vám přeložit. Střetávat se s nějakýma jako zákonitostmi, na který většinou v nějakým běžným životě zapomínáme. Já tady mám ještě druhou část, která se teda víc jako věnuje nějaký ty estetický dimenzi her a toho spekulativního nebo myšlení. A myslím, že ještě to stíháme, když se na to díváme. Myslím, že v pohodě, když tak jako trošku tady zkrátíme. Francis Bacon je tam tak jako trošku navíc, protože ukazuje ten fenomenologický děs z něčeho cizího a objektivního, což je termín, který myslím, že se na hry docela dobře sedí. A když jsem zmiňoval na začátku toho Benjamina, tak pro Benjamina byl sen něco, co není jenom něco, co se děje během spánku, ale je to vlastně nějaká základní předpoklad života v té hypermoderní nebo moderní době, kdy jako se mnohonásobně zvyšuje nějaký počet všech různých znaků, kterým jsme vystaveni, jako estetického materiálu, s kterým jsme nějaký nucení se vyrovnávat. A jako ta rychlost toho, která připomíná teda nějakou jako halucinogenní trip, tak trošku, nebo my už jsme na to zvyklí, jako vyrostli jsme do toho, ale tady ta rychlost a zrychlující se tempo současnosti, který třeba představují ty automatizované doky, o kterých psal i Mark Fisher, tak je jako zajímavý moment, kdy jako možná to, co se kolem nás děje, je trošku jako snový a hry můžou být způsob, jak se k tomu jako přiblížit. Tady nechci moc jako tady spekulovat o fenomenologii, ale jenom krátce, co je zajímavý a důležitý pro fenomenologii a také jaký vztah mezi objektem a subjektem, mezi náma a objektem našeho vnímání a zpětně tím objektem našeho vnímání a náma jako jeho subjektem, že vždycky se naše já utváří skrze, alespoň podle Gilles Deleuze, utváří skrze narážení na objekty okolo nás. A jako objektem teď chápejme fakt jako skoro cokoliv ostatního. A videohry v tomhle můžou být podle mě jako dost zajímavý. Jakože videohry jako takový jsou kulturní objekt. Videohry jsou plný jako objektů, jsou plný interfejsů, jsou plný nástrojů, jak chápat svět, jsou plný předpokladů, jak chápat svět. A ta otevřená otázka, je to zase spíš jako estetická pozice, kterou se já hry snažím číst, jako co hry říkají o tom, jak chápeme svět ve 21. století, v roce 2020, a jak nám můžou změnit tohle chápání světa. A co znamená, že hraju World of Warcraft a říká mi to o nějakém chápání možností ve světě. A co znamená, když hrajem EVE online a propukne tam nějaká vesmírná bitva, která stojí 100 000 reálných dolarů. Jak to funguje, když hry nějak ohledávají limity euklidovské geometrie, což by mimochodem tohle to byly všechny příklady z reálných her. A co to říká o hrách a vůbec o tom nějakým komputačním světě nebo technologickým světě, ve kterém existují simulace technologických zařízení v rámci virtuálních světů, jako je třeba tady funkční Game Boy Color vytvořený v Minecraftu.
jsou otázky, na které není jednoduchá filozofická odpověď, které jsou jako dost ontologicky zatížený a já to tady nemám jako tendenci rozsekávat, protože ani jako na to nemám znalosti, ale spíš jako se snažím trošku spekulativně tady jako ubránit tu tezi, že to, v čem žijeme, jako je do velké míry jako halucinovaná virtuální jako realita. A je zajímavý dívat se, co to s náma dělá. Už třeba proto, že tady máme Death Stranding, což je fascinující teda jako zážitek posledních jako let, posledního roku, dvou. Hra o postapokalyptické Americe, kterou sužují kyselý deště, ve které je potřeba znovu propojovat lidi, kteří se kvůli nějakému vymírání nebo jako ekologické katastrofě stali oddělenýma. Hrajete za tohle poslíčka, Sama Portra, který vypadá jako ten borec z Walking Dead a propojuje ty lidi teda v nějaký postkatastrofě. A tohle to ten týpek jako vymyslel předtím, než přišla koronakrize, což je fascinující. Ale možná mnohem zajímavější, než teda nějaký iluze na koronakrize na Death Stranding je to, že to je hra, která ohledává přesně jako naše bytí ve světě, naši pozici v rámci planetárního systému, nutí nás přemýšlet, co je to teda blízkost tváří v tvář nějakého vyhnutí. Proto Lukáše Likavčana, který o tom píše ve své knize Introduction to Planetary Competitorology, je Death Stranding ukázkou nějaký pozice, která vyjevuje jako neviděné věci, protože hráč je v té hře neustále konfrontovaný, nebo hráčka, s nějakýma stínama minulých bytostí, stínama mrtvých. Mrtví je tam potřeba spalovat, jinak se jako vrací skrz nějakou jako, takovou jako ontologickou trhlinu. Je to hra, která tady ty všechny témata, senzibility toho světa na počátku 22. desetiletí, ve kterým jako začínáme cítit nějaký dopady klimatické krize, převádí do herní podoby. A já pak jako ještě pošlu do toho eventu, protože je to strašně dobrý dvojrozhovor nebo dvojesej o Death Stranding, kde Lukáš Likavčan spolu se svým kolegou píšou, že hry právě tou svojí imerzí a to jako halucinační jako podstatou dokážou tady ty citlivosti budovat možná mnohem zajímavějíc a mnohem pohodlnějíc, mnohem svůdnějíc, než třeba dokáže akademický paper. Když jsem se bavil o těch jako nelidských věcech, tak super a spekulaci. A tak to chci vyhnat jako do extrému, kdy máme hru Everything, což je simulátor všeho, jak název napovídá, kde se můžete stát teda jako částečkou pylu, nějakou jako, to je, myslím, že tohle kvark, nebo prostě nějakým subatomárním prostorem, tady nějakou zlatou mříží, tak trubkou, tak medvědem. A je to hra, která je tak jako pustím, že to je hodně meditační záležitost, která je fakt hrozně příjemná, ve který vlastně je to teda doprovázený nějakýma buddhistickýma citátama, což je celkem jedno. A je to hra, která vás jako nějak nechává prožívat teda to bytí nebo tu existenci spousty věcí ve světě na mnoha různých úrovních. Tady myslím, že tam jako lezou želvušky zrovna. Jo, teďka přesně jsem v nějakém subatomárním prostoru, když to překliknu, tak jsem planeta, když tady vrátím, tak jsem kopí, v nějaký době kamenný. Je to hodně meditativní a zajímavá věc, otevřel jsem reklamu, pro Boha. Tak já se myslím, že budu hrozně rádi, že jsem tady dělám reklamu v Timku. Pardon. A je to věc, která hrozně jako připomíná takzvanou flat ontology, což je spekulativní teorie Grahama Harmana, pokud se nepletu, a je to nějaká snaha dát na roveň všechny různý jako stupně bytí, nedělat rozdíl mezi člověkem a třeba krabičkou od zápalek nebo krabičkou od zápalek a lžičkou a trávou, jakože je to nějaká snaha dívat se na věci jako rovnostářsky. Krásně o ní píše v tom sborníku Mysl v terénu Jane Bennettová, která tam píše o svým zážitku se setkání se špůlkou od niti. Což zní banálně, ale jakmile nad tím začnete přemýšlet a začnete se třeba jako uvědomovat, proč vlastně jako vám to přijde divný, jako tady halucinovat nad špůlkou od niti, tak najednou to jako ukazuje na nějaký jako hierarchie bytí. A
neříkám, jako, nesnažím se tady, jako, že není zatím nějaká, jako, nějaký jasný cíl, ale zase je to nějaká estetická, spekulativní perspektiva, kterou třeba Everything, teda v tom svém připomínání všech různých úrovní, na kterých věci existují, mimochodem věci tam taky přemýšlí a sní, tak tady tím jako gestem, kdy nelidským objektům dává jakoby lidský vlastnosti nebo skoro lidský vlastnosti, nechává si je nějak prožít, tak podle mě vyjadřuje tady tu perspektivu. Tak a poslední věc, blížíme se k závěru, vím, že to je dost, ale to téma je fakt plný spousty fascinujících věcí a mně přišlo, škoda je vás ochudit, protože tady nás kouká ten týpek, je to Elfie Baun, autor knihy PlayStation Dream World, knihy, kterou nedávno vyšla v slovenském překladu, což je super úplně, super, že na Slovensku vychází takové věci a teď ne proto, že by na Slovensku nevycházely super věci, ale že třeba u nás to nevyšlo a je to skvělý, jako, že se tam dějou takovéhle věci a jsem na to jako finance a víc se to jmenuje PlayStation Svět snů, což je úplně super. Je to hra, která dává do her nějakou psychoanalytickou perspektivu. Přemýšlí nad hrama jako nad snama, ve kterých se projevují nějaký duše, teda duše, touhy tvůrců, touhy společnosti, touhy ostatních. Já jsem tady vybral screenshoty ze hry Hypnospace Outlaw, což je hra, která se odehrává teda jako ve snech, ale Elfie Baum tam píše, že a video game is not a text to be read, but a dream to be dreamt. Stejně jako sen a na rozdíl od knihy nebo televize, hru zažíváme aktivně, přebíráme tu aktivní roli a mnohem spíš se identifikujeme teda s nějakou touhou toho systému, jehož se stáváme jako mnohem víc automatičtěji součástí. Už protože třeba nejsme tak zvyklí nad hrama přemýšlet kriticky jako nad knihama. Proč je to zajímavý z pohledu nějakého teda nelidského, postlidského přemýšlení? Tak to dobře ukazuje třeba hra Proteus, což je hra, simulátor chození, ve kterém si procházíte po takovémhle krásně barevném ostrově, kde se střídají věci, ten prostor střídají období, ten prostor se generuje po každý znova a je to hra se krásným soundtrackem, teďka to video koukám, mě mezi tím smazali, což není jako, to se mi nelíbí, asi. Ty jo, no tak je, procházíte se po ostrově a prožíváte různý děje na něm. No a Ian Bogost ve své knize třeba píše, že jakoby vlastně ta hra nebyla o bytí na ostrově, ale bytí ostrovem. Taková meditace nad stávání se ostrovem, nad prožíváním ostrovem. Jakože ten pohled tam je takový podivný. Jako není úplně božský, není úplně lidský, je někde mezi a možná víc než hra o víc než meditační, jako nějaká meditační zážitek pro lidi, je to meditace o nelidech, nebo o tom, jaký to je být jako ostrovem. Což je zajímavý moment, který nikdy nemůže uspět, samozřejmě. Ale zase je to nějaká snaha přiblížit se nějakému světu tam venku. A tam venku myšleno za hranicema lidské zkušenosti a vnímání. Tak a jasně, já tady mám takový veselý termín, tím se říká abject, je to termín Julie Kristevy, psychoanalytičky, a je to pocit, který zažíváme, když se z nás máme se jako zvyklí o sobě přemýšlet jako o objektu, když zjistíme, že jsme subjekt a snažíme se v sobě nějak jako zpracovat tady tu věc. Nebo je to zážitek z něčeho, co není ani objekt, ani subjekt. Je to něco, jako, co by nemělo mít tu subjektivitu a přitom je to jako má. A myslím, že hráč se nachází právě v tady té pozici, kdy my jako jsme vtahovaní těma hrama a chceme být něma být tím subjektem a přemýšlíme o sobě jako o tom hráčovi, co to má všechno pod kontrolou, ale zároveň hry jako Flower nebo hry jako Proteus nám jako ukazují, že možná nejsme, že stejně jsme jako jenom kvítkem v nějaký bouřce. Podobně jako jsme kvítkem v bouřce toho reálného světa. Ať už to je bouřka planetárních jako toků, nebo to je bouřka klimatické krize, nebo to je bouřka nějakých jako trhů s bydlením, když hledáme nájem, tak hry tady v tom momentu, kdy nám ukazují tady tu kognitivní disonanci mezi vlastní subjektivitou a objektivitou nebo objektivizací těma různýma systémama, sítěma, ve kterých se nacházíme, tak můžou být hodně produktivní. Jakože
kromě toho, že produkují teda nějakou jako estetickou jako citlivost, tak nám taky připomínají tohle, tu konstruovanost lidského zakoušení a naší subjektivity. A abych skončil nějak hezky pozitivně, tak citace Alfieho Bauna nakonec. Hry mají vlastnost nejenom předpovídat, ale taky vytvářet sny o budoucnosti. A myslím, že například u Death Stranding nebo u těch jiných postkapitalistických her se tady ta snovost nebo spekulativní snovost s tou specifickou estetičností docela zajímavě ukazuje. A Alfie Baum taky tvrdí, že v tom Dreamworldu, v tom světě těch snů, které se objevují ve hrách, se nějakýma nevědomýma cestama dostávají i společenský tenze nebo společenský problémy, který na nás z nějakého úhlu tlačí. Jako je třeba dobrý příklad toho Death Stranding, což je mimochodem jako obrovsky populární hra, o který se prostě psalo všude, což jenom dokazuje, myslím to, že s hrama je potřeba počítat i jako s kulturním a kritickým médiem. Tady je Nick Land nakonec, protože Nick Land je směšný nakonec vždycky. A tohle je jenom takový poslední gesto, že možná je, tak bychom měli podobně jako Eve Klein zkusit takový skok do neznáma a že tady s tím skokem do neznáma nám třeba můžou pomoct hry. Protože hry, jak píše Alfie Bauen, nejsou jenom o tom, že se rozhodneme, jestli žijeme v iluzi. Teda nejsou jako, a to říká ten klasický eskapismus, hry nejsou jenom o tom, jestli teda utečeme někam, anebo se teda budeme střetávat s tím reálným světem, s tím krutým světem, ale nám spíš si musíme uvědomit, že iluze a halucinace jsou extrémně důležitý pro vůbec schopnost nějakého produktivního přemýšlení o současném světě. A hry jsou podle něj, a doufám, že je trošku zřejmý z té přednášky, jedním ze způsobů, jak toho docílit. A tady je seriál Experiment Slain, což je nádherná hra, která hra nádherný seriál, který o tomhle přesně mluví ještě v souvislosti s nějakou kyberkulturou, ale já mám moc rád na to, abych ho tam nedal. Tak díky a můžeme diskutovat.